Zdravím všechny metalové nadšence, vítejte opět u pokračování této oslavy a je to dejte mi pít. Pro mě to napadlo pustit, protože vím, že to měla nastaven jako vyzvánění. Jo, a až budu točit jako večera bude tma, tak tu mám tuhle krásnou společnici. Přišlo to sice v takovéhle krabice, ale koukejte se, jak září, tyjo. To září víc než pomalu Černobyl. Tyjo. Ale proč to tu zase okecávám a jdeme, dejte mi pí. Na poslední písničku, o kterou mě vlastně požádal. Z toho toto vzniklo a je to Revolter speciálně pro něj nahra. Ne, já vím, že už jsme Revolter nahrávali, ale tak když si to přeje a líbí se mu, tak kromě za mě, mě to je jedno, no, mně si stačí se nula, dělám jako. Tak jedeme na to, Revolter, Revolter! Yeah.
Čau, pokud chcete taky takovouhle oslavu, ale menší, tak napište dolů do komentářů. Pokud chcete popřát mému tátovi, tak buď dejte tlačítko lajku nebo komentář a pokud jste tady nový, tak tomu chybí zvoneček. Čau.